Mighty Bomb Jack je hra na NES, kterou znám, ale ne z NESu. Takže doufám, že to nebude žádná vylepšená verze a nějaký pátý díl, ale normálně první. Podle roku to vypadá, že to bude první. Já jsem to nikdy moc nehrál, já jsem se to dostal tak maximálně do třetího levelu a pak jsem to vždycky vypnul, takže ani nevím, jestli jsou tam bossové a podobně. To hnedka zjistím. Jo, to jsem já, tenhle ten... Nevím, co to je. A hele, ono to vypadá úplně jinak. Jo, já takhle můžu skákat. Jak to, že neplachtím? Jo, plachtím, ale nemávám. Když mačkám, tak plachtím, ale nemávám těma křídlama, nebo co to je. A je to navíc v obrazovek, ono to vypadá úplně jinak. Ta původní verze byla na jednu obrazovku. Takže já sbírám bomby. Měl bych sbírat ty zapálený za víc bodů, to tady asi taky není. A tamhle dole jsou nějaký bonusy, hele. Tohle se změnilo. Tady se tohle nezměnilo. A to musím skočit. Aha. Sebral něco. To je divný odbírání beden teda. Čekaj, když se berou tu příšeru, neobjeví se tam nepřátelé náhodou. Asi ne. A tady býval takový nepřátelský pták. Hranatej divný. Byl takový ikonický. To asi nebude. No. Ale tam nějaký pl. Aha, to zabilo všechny nepřátelé. To odvírání beden, to mi nějak nesedí. Já musím stoupnout na to. A vyskočit. No, já můžu nejvejš vyskočit docela... Ale my jsou ve zdi. Je, koukám tamhle nahoře, že jsou ve zdi a on se mi objevil před čumákem. A zase všechno znova. Já jsem vlez do té bedny, to byl nějaký bug. Tak já už je odvírat nebudu, já to jenom vyzbírám, abych viděl. Protože zřejmě... Když to vyzbírám rychle, tak to bude jednodušší. Já můžu ten skok přerušit, když znova vyskočím. Že já vyskočím, zmáčknu a skočím málo, anebo skočím úplně naplno. Chci jsem to sakra minul. Zaber to, tak. No a teďka jich tady je. Teď proplachtím. No, ještě zase tamhle ve zdi. Péčko, dobře, tě zabiju, tak tohle taky sežeru. A se to teda odevřu. No, tady zřejmě musím odsáť. No, takže to jsem taky samozřejmě minul. Nějaká naváděcí lepka, to se mi ale vůbec nelíbí. Au, hele, pták! Ale to nebyl on, nebo asi to byl on, ale tam ten vypadal vždycky tak jako divně. Asi se ještě nerozletěl. No koukám, že se asi nedostanu ani z prvního levelu. A to je škoda, že to není na tu jednu obrazovku, to bylo takový hezky přehledný. Počkej, já jsem chtěl plachtit, tak. Ani nevím, jestli to musím vůbec všechno vyzbírat. Co to je za lítající mozek? Mozek s tryskama. Jděte pryč. Počkat, co bych zkusil dojet do exitu, jestli tam nějaký... Ale pták. No, on vůbec nemá ten tvár, jaký mýval. Já zkusím se podívat na konec. Aha, to už je konec. Hele, tam jsou nějaký dveře. Já zkusím skočit. A to jen musím vyzbírat. No, teď už to vypadá líp. Teď už je to podobnější. To bude nějaký bonus, ale jenom. A nemůžu jít dál, musím to asi vyžrat. Pečko, to je dobrý. Hele, a tady už ty bomby i hořej. Teď už to vypadá, jak bych si to představoval. Jo, nebo se exit, ještě tam musím skočit. Jo, a teď bude zase dlouhý level a pak bude normální. To asi bude takhle střídat. No ale tady to teda vyžírat všechno nemusím, takže já prostě jdu takhle až úplně dolů do exitu. Vůbec nic mě nezajímá. Ale tam je exit. Je teda dveře zavřený, ale... Jsme si nedomluvili. Hele, ale to je dobrý, že se takhle dá padat. A tam to by se asi odebřelo, kdybych to vyzbíral, anebo něco sebral. Ty jiný dveře. Jo. A tohle je normální bombžekárna. Jež, se tak rychle objevil. Mě pod nohama. Počkat, péčko, to chci. Tak, a rychle to asi dozbírám. Tak, odevřel jsem exit. A jsem tam. Jo, takže druhý kolo mám za sebou. To se mi líbilo tamto předtím, že jsem jenom padal dolů. To by mohlo být i teď, no to už nebude.
Musím zase doprava, tady jsou dvojitý bedny, koukám. Zase to chci sbírat. Tahle bedna nejde, nevím proč, tak já radši jdu zase rychle do exitu, abych se dostal do normálního levelu. Zase ve zdi. To nemají moc vymakaný. Ježišmarja, kam jsem to vlez. Tady, když už jsem tady, tak to tady vyžeru. Jaký lítající králík na mě jde. Nevím, co to je. No, jak se mám teďka přes ten mozek dostat asi... To tam radši nechám, rychle pryč. Nic nebudu sbírat. Nechci, aby se tady... Sakra... Já můžu ještě nějak měnit barvy? Druhým tlačítkem. Nevím, co jsem vyvedl, ale radši rychle pryč. Tak tady si to vyzbírám veselé. Hořící bomby bych mohl vzít. Já nechci brát ty hořící. Jsou za víc bodů, ale to pak bude znamenat, že umřu. B, jsem se bral. A nic. To asi, že když použiju to tlačítko, tak se něco stane. Já ho asi nepoužiju, tam lítá P. To radši si seberu P. Co to? Zbláznil ten mozek. Tak. Hezky jsem je vyžral. Další byl. Tak, exit otevřen a můžu dál. Takže kolo třetí. To vypadá, jako by tady měl být někde nějaký boss možná. Ale nevím. I když teďka už je jiný prostředí. To většinou, když jsou tam bossové, tak... Předtím, než se změní nějaký prostředí. A teď to už je změněný. Ale já můžu jít nahoru nebo dolů, tak rychle někam. Ale ne. Plachtíme. Ježišmarja, tohle nebude dobrý. Jo, není to moc daleko. Oheň. No, tak to bylo jednoduchý. Pokud se nehraje na body, já nemusím to vyžírat. A ježiš, teď budu muset jít nahoru, toho jsem se bál. Když jsem jednou šel dolů, takže jednou budu muset jít taky nahoru. Hele, východ. A normální bombžekárna. Co to? Nebylo tam plošinka, on nějak zmizel? Co mi to zdálo? Já. To je podvod. Jak to, že jsem žil? Já už jsem měl být mrtvý předtím. Teď jsem kvůli tomu umřel. Game over, jo? Ale ne. Co to bylo to ADV? Nějaký číslo. Moje ADV. Kam jsem se dostal asi? 48. GDV. Co to je? 48, co to má být? Dejte mi nějaký žebříček, abych viděl, jestli mám dostat, jestli se to neodčítá. Co to může být? To od startu. Musím prozkoumat, co dělá to druhý tlačítko. Máčknu, teď nic nemám, tak nic nedělá. No. A počkat, já si vemu nějakou bednu, tam mi něco dá. Jsou prachy. Takovou tu držku, co mi to dávalo. Tohle. Jo, teďka se změním na modrýho. Držka je modrý, ale nevím, co to znamená. Nevím, co znamená být modrý. Jsem modrý, ale jako nic. Tamhle nahoře mám mo. Mo jedna. Jo, aha, to je mo nula. Jako modifikátor nějaký. Kolikrát se můžu změnit. Teď jsem už se zase modrej. Nevím. K něčemu to asi bude. Tady skáču oběma tlačítkama, tady se nemůžu změnit. Tamhle nahoře krát dva. O, nevím, že by životy. Krát tři. Je to plný záhad a nikde to není vysvětlený. Tak tohle je to padání dolů, to je nejzábavnější level. Mám M0. Bych si mohl něco M1. Modifikace 1. Radši to tady nebudu vyžírat. Je. Balón. Co to? O, teď jsem odevřel tuhletu. Tady jsem nebyl. Aha, nějaký poklady. Mozek. M2.
dvě modifikace, takže to byl jen takový mini bonus. Tři modifikace, čemu mi to může být? Spadne někam, nechám ho zmizet. Se chci dostat co nejdál, takže mi je jedno, co tady vyžírám nebo nevyžírám. Ty nepřátelé vždycky chvíli choděj a pak teprve spadnou dolů. Počkat, ještě tady to péčko, já se ještě vemu. Krát jedna tam bylo teďka. Já tomu nějak nerozumím. Můžu to pauznout. Můžu. Ale k ničemu mi to není. Modifikace 3. Tak co když jich nazbírám nějak milion? Asi k ničemu stovka. Modifikace. Já tomu říkám teda modifikace, ale vůbec nevím, co to je. Možná když jsem modifikovaný, tak můžu odvírat jiný bedny. Ježíš, já jsem zase tady. Sedm. Uf, tak to jsem risknul trošku. Hele, tam se odevřela díra. Tam chci, co když tady bude něco tajného. Stovka. Ale zkrátka je to. Zavřený dveře dole. No. Tak, normální level. Já se zmodifikuju, krát jedna je tam. Já to tady se vlastně nezmodifikuju, tady můžu vzít akorát to P. Tak, a rychle se žeru. Jsou docela nebezpečný. Jsem si vzal B a je tam krát dva. No, už tam bylo druhý Bčko. To se možná teďka mohl hodit, počkat. Dejte mi to. Až to hodím. Tak to nehodím, tady to hodit nemůžu, tady můžu jenom skákat. Tak nevím, k čemu ty bomby tady sbírám. Tak kolo 3. Takže se ty nepřátelé objevujou teda v těch... A já půjdu nahoru. Ve zdi klidně. To je divný. Jsem asi přeskočil tu část, protože teďka jdu zase nahoru. Jsem myslel, že mi to nevíde. No jasně, on se mi objeví pod nohama. Ve vzduchu mě zabije ještě. No tak teď to začíná být problém. Ale nesebralo mi to ty modifikace. No, tak tohle odevřít nejde. Já se zmodifikuju. Odevřít to. Jde. Aha, modifikovaný můžu odevírat další bedny. No. Tak to je sice hezký. Že bych o to úplně tak stál. Ale ono to vede ještě někam nahoru. A tady už je východ. A radši jdu. Tam byly nějaký bonusy, jenom 10 životů a podobně. A konec hry, to já radši půjdu tudy. Poctivě. Uf, ještě mě to nasálo. Už jsem myslel, že mě to tam neveme. To bylo dost nízko. Tady můžu bezpečně padat, pokud tady nebude nějaký oheň, protože vím, že tam nebudou noví nepřátelé čekat, když tam ještě není ten level načtený. Zatímco v dnešní hře už by byl načtený, protože tam se načítá celý. A tady budou ty ohně. Ale tady to vypadá nějak jinak. Tady je to modrý, ty ohně byly jinde, já jsem byl předtím úplně jinde. No tak teď to vypadá se podobně, tak já nevím. A tady můžu někam jít, já jdu ještě dál. Aha, ono to nikam nevede, sakra. A tady odstartovala nějaká naváděcí lepka, to není dobrý. Králík lítající blbej. Do prči, že jsem nešel do té díry normálně. No, takhle krásně jsem tam mohl zalítnout a nic by se nestalo. Konečně normální level.
A ty normální levely zase vypadají úplně nudně. A furt stejně. A podobně. Sakra, teď jsem to minul. Bomba. No, to mi je vlastně k ničemu. Co to je? Lítající kraby. Dejte mi pečko tady tak. Paráda. Radši vyžeru ty nepřátelé. Seberu bombu. Do pršic, ale mě sundal králík. Ježišmarja, oni se tam rodějí. Králíku, vypadni. Tak, kde on pokračuje. Dobrý, naštěstí nejsou naváděcí, ty králíci. Já mám poslední život. Kolo 4 jsem dokončil. No, tak začínám si myslet, že tady žádný bossové nebudou. Já nejsem zmodifikovaný. Tak jsem to zmodifikoval, bych mohl odbírat bedny. M, nevím k čemu je M, ale vemu si to. S, hele, úplně něco novýho. Seber to. Já to nemůžu sebrat. Ještě kvůli tomu tady zhebnu, že to chci sbírat. To je úplně na milimetry ten výskok. Byl modifikátor, jsem si mohl ještě nějaký nabrat. Nějaký speciality to dává. Jo, třeba nepřítele. Jo, to byl oheň. To mi došlo pozdě. Moje GDV je 48 furt. To je stejný, ne? Bylo předtím. Myslím. Já to chvíli nechám bejt, jestli mi to něco ukáže. Takže já když se zmodifikuju, ale já se můžu zmodifikovat víckrát, takže by potom tam byly ještě jiné věci. Asi mám třeba 4 modifikátory a všechny hodím na jednou, co se stane. Jenže ono mi to tady neukáže, jak se to hraje. Ani co je GDV. Nejvyšší GDV je 48. No to prostě neukazuje nic. A tohle, že by byla konverze z automatu, to se mi nějak nezdá, to je nějaká moc stará hra. Na automatech to vypadá líp. Mnohem. Aspoň si to myslím teda. Jestli si to nepamatuju s Amigy. Ale myslím, že jo. No tak to tady se nic nedozvím. 3 životy. Dobře. Takže já si nazbírám modifikátory. 3. Nebudu sbírat nic jiného, protože mě to akrát zdržuje. Teď ještě by mě zajímalo, jestli jsou tam vždycky na stejném místě stejné věci, anebo je to náhodně, protože já si myslím, že je to náhodně. 1000. No vlastně, kostra se objeví zrovna tam, kde... Ale už mám 4 modifikátory. 1, 2, 3. A pak vybouchly. A další modifikátor už nejde. Jo, a teď se změnil ve oheň. Čeho mi to je? Teď jsem nějaký červený. Nevím, k čemu mi to je? Že to potom odbouchne všechny, to je dobrý. No jinak nevím teda. Já tam nedolít. No, já jsem si to říkal, ale on mě nezabil. Si říkal, že se objeví a zabije mě. Objevil se, ale nezabil mě. Sakra, musím nějak vejš. A do exitu? Tak jo, zrovna tam něco vylítlo. Padání dolů, to je v pohodě. Mohl bych si tady nabrat modifikátory, navíc je to ještě začátek hry. A já úplně nechci to takhle... Balón jsem sebral. Takticky hrát, asi chci dostat co nejdál. Když tady budu vyžírat modifikátory, tak stejně potom nakonec nehodím. Nebo nebudu vědět k čemu. Když jsem modrej, tak můžu odvírat ty tvrdý bedny. A když potom použiju moc... těch modifikátorů.
tak všichni vybouchnou. To bych jako všechno chápal. Ale co dělají ty jiný barvy? Jestli prostě nic, jenom aby to oddálilo ten bonus toho, že všichni vybouchnou. Taky možný, ale spíš bych řekl, že to dělá ještě něco navíc. Třeba to nějak skáče, jak tohle to skáče? Tak nějak normálně. Já nevím. Si modifikace, ještě jednu, tu zelenou teda. Aha, zelená žere bedny, aniž bych je musel odvírat skákáním. No, počkat. Teď už zase nežere. Jo, ze strany jenom. Aha. Takže modrá je odvírá normálně, zelená je. No počkej, já jsem teďka červený. Tak červený je žere. Od červeného se žerou. Už jsem jenom modrý. No a co znamená teda ta? Ta dělá ještě něco jiného. Jsem to dělal blbě. Ale dobrý. No, tak kolo 3. Tam jsem se dostal rychle. Ta 4 ta bude trvat dlouho. Každopádně mám 5 modifikací. Takže já když mám raz 2, tak teďka to budu žrát. Bedny úplně v klidu. Což vůbec tady nepotřebuju, hlavně jsem si to vzal. Ježíš, já jsem šel nahoru zase. Já jsem furt ještě žrací. Kostra, králík. Už nejsem žrací. Protože do toho můžu líst. No jasně, v ohně se tam naroděj. Proč já jsem lescem? Proč se mě lesí nám? A tohle vypadá, že je lepší level, když je těžší. Úplně nebude, no. To skákání, jak mě zastavuje ve vzduchu, když po druhý skočím, má nevýhodu, že když chci dopadnout na zem a okamžitě vyskočit nahoru a ještě jsem milimetr nad zemí a já skočím, tak ono to neskočí. No, ono to právě zastaví ten skok. A padací, takže doprava, teď mi to ještě ukazuje, těma bombama, možná. Tak bude východ, jo? Tak. Nezdržovat se nebo umřu. Tak, máme krátký ohýnky. Exit. Vůbec nezbírám ty bedny. V tom bude asi zakopaný pes potom. Tak zase rychle pryč. No, čtvrtý level bude za mnou. Možná to chce prostě nevymýšlet. Tam je nahoru rychle potřebu. Dobrý, povedlo se. Seberu bombu, nevím čemu. Co kdybych tady ještě počkal a sebral další bombu třeba? Ty ptáci se mi nelíbí, asi jdu pryč. Tak 4. No a teď musím tu 5 dát taky, ne? Že tady je stoupání nahoru. Nebudu tady vymýšlet nějaký ptákoviny. To mě málem sejmulo ve vzduchu. Použil jsem modifikaci na bombu. Bylo to moc nebezpečné. Tak. Mám 0 modifikací, takže teďka už mě to nezachrání. Tady jsem chcípnul u těch plamenů. Samozřejmě, on tam musí, ten blbec tam musí hlídat a dole se z bedny stane taky blbec. Tak hezky mi to šlo. Teď už já, mě nic nezachrání. 0 modifikací, ještě si tady zastavím skok. Doskočím, doplachtit, skočit, zastavit. Zase. Úplně to samý. No jasně, ještě se změňte tady na ty ohně. Jaj. Rychle pryč. Tohle si ještě seberu. Tak.
A tady jsem už nebyl. Nějaký totemy. Jsem mohl chytit doleva. A musím tam jít. Ale já půjdu nejdřív na kraj, aby... Aha, tady už větší kraj není. Tady něco je. Já jdu pryč. Naváděcí krab. Ne, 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 nech mě. On se změní na mozek. Že tady roděj, to je strašný. No, konečně. Hele, nějaký nový level. Já tam nedoskočím. Co mám dělat? Hej. Aha, já když dám ještě nahoru a skočím, tak skočím vejš, to mi nikdo neřek. Lebza blbá. Ne, ne, ne. Ach jo. Kdybych věděl, že se takhle vysoko skáče, jak už jsem to měl. To jsem musel vracet, no. To je zlá hra. 48, to asi nejmíň, no. Se to nezlepšuje. Já se trošku zlepšuju, ale... Ale nevím, no, teda. Tak dobře, takže já půjdu úplně bez bonusů. Jako dobrý, bonusy můžu získávat, můžu se proměnit, můžu všechny odbouchnout, to je asi nejlepší. Ale stejně, jako jednou jsem to použil, tak dobrý. Počkat, já můžu vyzkoušet to vysoký skákání, jasně. No a vyskočím až nahoru, tak teďka mi to bude ještě líp. To mě trošku omezovalo, že jsem nemohl skákat úplně nahoru. Přitom já jsem mohl, jenom jsem to neuměl. No, ačka, tohle si asi vemu, tak. Krásně vyletím až nahoru. Musím nic řešit. No jo, to je velká pohoda teďka. Tam se skáká po různých plošinách, teďka jenom vyletím od zdola až úplně nahoru a je klid. Tady spadnu ze zhora dolů, to mi jde úplně nejlíp. Ježiši, proč on se objevuje zrovna pode mnou? Je vyžrat to nejdřív tady nahoře. To péčko se tam schovává, já jsem nedal velký skok, tak všichni sežeru. Byl si taky vemu, dejte to sem, i když nevím k čemu, a jdu. Takže druhý kolo dokončím. Třetí bude taky rychlý, čtvrtý už bude pomalejší a jsem to pátý ještě neudělal. Se mi nějak nechce zdát. Občas propadnu do bedny, aniž bych si ji vzal. Teď jdu správně konečně spodem, jenže já tudy neprojdu. Aha, proto jsem tudy nechodil. Já jsem to věděl, i když jsem to nevěděl. A tady to šlo vždycky tak blbě. To tady to musím vyžrat, nebo co? To je to blbost. Teď se mi něco odevřelo pod nohama, tady to. No. A jak jsem se tam dostal minule, když jsem tohleto neodevřel? To jsem přece nedělal. Minule jsem to zrovna dělal, ale... Úplně na začátku, nebo všechny ty minulý hry jsem to vůbec nedělal. A taky jsem to... přežil. Tak. Exit. Třetí kolo, teďka čtyřka, to bude trošku horší, ale taky když to proběhnu, jak je to rychlý. Si myslím. Půjdu ale sem dolů, ne půjdu zase nahoru, abych nemusel skákat nahoru. Tady myslím byly ty ohně, tady jsem byl jenom jednou. To bylo těsný. Je docela blbý, že se objevují u mě pod nohama hned. A hrozně rychle se objeví. Ve vzduchu pod nohama. Tak.
No a teďka musím zase stejně nahoru. Lebza. Naváděcí lebza. Musím držet nahoru, abych skákal pořádně. Tam ne. Co je? Proboha, odvírejte! Oni mi neodvřeli. Jsem něco někde... Jsem se měl lít, jo. Jo jasně, já jinak vylezu tam horem a padám dolů. A teďka, protože jsem šel spodem, tak jsem vylez obráceně. Šel jsem nahoru. Ale ne až úplně nahoru, protože tam tudy jsem měl přijít, kdybych šel tím jiným směrem. Už to všechno chápu. Tady jsou naváděcí, to se mi vůbec nelíbí, musím všechny zabít. Fuj. Měl trošku nemále. No jasně, všichni se narodíte zrovna tam, kde jsou ty bomby. No, všichni. Furt se tam roďte. No, a teďka, že by třeba chtěli zmizet, to ne. No, jen tak tak, trošku mi ta lebka oholila hlavu, ale dobrý. Tak, čtvrtý kolo, hotovo. Ještě jsem ani jednou neumřel. Tak teďka to pátý. Mám tři modifikace, že bych chtěl, možná to hodí bombu na tu trojku, ale nevím. Jestli to není na čtyřce až. Skoky pořádný. Ne, tam stejně zase půjdou. Já je vymažu takhle za obrazem, tak. On tam je znova, tak zase ho vymažu za obrazem. Už se tam neobjevují, ty parkante. Tak tyhle chci vymazat taky. No, ty jen tak nevymažu asi. Já nevím, jak se tam mám dostat. Modifikace. Jo, modifikace mě zachránily. Uf, všechno to zabilo. A teďka doleva. Ne, doprava nejdu. Vím, že mě tam chtějí nalákat, ale nejdu tam. Já mám ještě žraní beden ze strany. Mohu využít, ale tady se nechci moc zdržovat. To vůbec nevypadá bezpečně. Uf. Tak, a tady jsem skončil, protože jsem nevěděl o těch vysokých skocích. Sakra, teď jsem to zkazil. Ještě, že ten pták nešel furt doleva, ale nahoru to zatočil. Tak, pátý kolo. A tady už jsem nebyl. Hodně beden dole, takže tam nejdu. Poznám tyhle ty jejich triky. Chtějí mě tam zdržet a pak mě zabít. A to jim neskočím. Sakra, jsem si přerušil skok. Narodil se tam mozek díky tomu, že tam dlouho byl čas. Sakra, králík. A už je tady exit. Nacuclo mě to. Naštěstí ty exity nacucávají dost. Jestli tam nemusím moc trefovat. Ne. Zpátky pryč, tak. Tohle je konec pátýho. Pečko, to si nechám, až tady bude horší situace. To už vypadá, že je teď. A já jsem si ho nevzal. Rychle všechno vyžrát. Co, jak to, že tady zůstalo? Bombu si vemu. Ježišmarja. Teďka ještě utíct. No, ještě tam na mě všichni seběhli. Kam mě to vyplivlo? To je ten level předtím, nebo jak to tady funguje? Asi jo, vypadá to podobně. Bohužel jo, no. Já jsem si měl vzít to péčko hnedka. Já jsme chvíli přestali chodit. A to mám blbě vyžraný. Prčic, tak. A teď už jsem to měl všechno mít. Dobrý, rychle pryč. Už to nestihnu. Šestka. Dokončená šestka. 100 000 bodů. A dva životy. Oni se už rychle rodějí a rychle se mění z těch zafačo... Takhle blbě. Z těch zafačovanců. Jak ono to vůbec funguje?
Ne, oni ty zafačovanci ani nemusí upadnout. Prostě za chvíli se změní. Tak mi dávají do cesty ohně, abych nemohl beztrestně padat. No, to jsem přesně čekal, ještě jsem brzdil. To si otevřu, když jsem tady. A další, hele, teď jsou nějaký lepky na zemi, tak tam asi nepolezu. I když to nevypadá nebezpečně. Péčko. Nechci nic nechci, nic mi nedávejte, já chci jenom pryč. Tak. Jo, závěrečný level. Vyžrat nahoře. Dobře. Tak mi asi problém se sem trefit. A péčko mi nedáte? Proto. Prčic. Dej to sem, já jsem nedržel nahoru. Uf. Kam bylo zase rozhodnutí. Dej to sem. Jestli rychle to dožrat a do exitu. A nebo to... Nebo už nevím, ale mezi něčem jsem se rozhodoval. Myslím, že jestli sežrat ty nepřátelé. A nebo jenom nebo rovnou do exitu. Je, tohle vypadá podobně. Tak všechno vypadá podobně. Ne? Já zkusím jít radši nahoru. Mozek tam zaútočil. Ale ne, hele, 50. Kdo byl 50? Tak asi čím vyšší, tím lepší. No. A ještě vědět, co to je? No já myslím, že dál se nedostanu. Zkusím ještě jeden pokus, to je hrozně těžký, hrozně zlý. Vesele si hraju a pak najednou chcíp a je po mně. Ani připojit se nemůžu nic. A boss tam teda asi nebude, jak tak na to koukám. Nemává křídílkama takhle. Jenom jako mává. A hlavně tady je to celkově jako všechno pomalejší. A vypadá to, že když já vyskočím a až potom dám ještě nahoru, takže ono to opravdu ještě zaregistruje. Ten velký skok. Musím někde vyzkoušet, že tady není nikde chvíle klidu. To by byla snad první hra, která to takhle má. Většinou, když vyskočím malej skok, tak už mi nic nepomůže. Mám smůlu. Skočím malej a nahoru. Ale mě to nacuclo. Vypadalo, že to nezabralo úplně. To je bezpečný pád. No taky, kdybych všechno vyžíral, tak bych měl asi hodně bodů, možná by mi to přidalo nějaký životy. Taky bych měl hodně těch modifikací. By se dalo možná nějak využívat, i když se jako úplně... Když těch modifikací je tam několik, tak asi to má větší význam, no. To přijde hrozně zdlouhavý rozbíjet ty bedny. Navíc ty modifikace mám jenom na chvilku. A čím díl tam jsem, tím víc riskuju život. Takhle, když to rychle proběhnu, tak oni se nestínou pořádně rozkoukat a dostanu se dál. No, to bylo těsný. No, tady počkat. Ty blbče! To prčic. Chtěl jsem to vzít zkrátko, abych nechodil tam zbytečně, no a minus život. A to je jenom proto, že jsem na to zapomněl, kdybych tam šel hned, to zkusím teď. Takhle odšlápnout, rozbít, no a nebo oni než se tam narodějí, tak už bych byl tady, no. Jenže já jsem na to zapomněl, pak jsem si toho všiml a už bylo pozdě. Musím použít péčko. Asi jsem neměl sežrat nejdřív, než tady žrát všechno ostatní.
bych třeba čekal, když všechno vyžeru, takže ty nepřátelé bouchnou, když už se to tak všechno zastaví. A ono se to jenom zastaví, aby se to potom hned zase rozjelo. Se určitě musí hodně využívat to zastavování, ježiš, já jsem šel nahoru. Zastavování skákání v letu. A to skoro vůbec nepoužívám. Já vždycky letím úplně nahoru a pak čekám, až spadnu kam chci. To zdržuje. Sakra, bych to měl ovládat správně. Aby to bylo mnohem rychlejší. Takže tady vidím prostor pro zlepšení. Kdybych se naučil ty levely, kde mám jak vysoko skákat. A kde mám ten skok zastavit, tak by to bylo mnohem lepší. Takže kdybych se to naučil, tak bych se rychleji dostal dál. No, tady jsem mohl jít horem, kdybych skočil velký skok. Když jsem ale bohužel neudělal. No ale proběh jsem to a teďka můžu propadnout, díky tomu, že jsem šel horem, takže propadnu doprava. Tak. Tohle by neměl být velký problém, i když asi bude. Ježiši, ježiši. Pečko, pojď sem. Uf. Tak tohle neměl být velký problém, jo. Byl největší problém, co jsem kdy viděl. A druhý. Dej sem bombu. Tak. Nejsou to třeba životy? No nejsou, no. Co to je, sakra? B? A prd mi to dá. B jako bomb jack. Je, tak to jsem risknul teda teďka. Zkouším zastavovat skoky, teď jsem ho zastavil moc rychle. Mozek se tam narodil, ten nemám rád, ten je nejhorší asi. Mozek a ohně. A teď se bude objevovat tyhle ty. On se objeví pod bednou, ani to nebylo vidět. No tady nevím co s tím, kolik mám, já mám nula, no, já jsem nic nezbíral, sakra, no tak teďka si ani takhle nezachráním kůži, takže to nevím, co s tím budu dělat. Se tam objevujou furt znova. Což jsem slyšel nějaký divný zvuky. Teď už. P mě zachránilo. No kolik jich tady je? Jsou normální. Rychle pryč. Tak teďka zase doleva. A tady se budou všude strašně rychle rojit. Či to ani nebudu... To i ve vzduchu se pode mnou objeví. No. To vypadá jednoduše. Jenže já si mám péčko, vůbec mě to nezajímá. Jak to vypadá a jak je to ve skutečnosti. Jadu pryč, ani je nebudu žrát. Tak, to nečekali. Pátý kolo hotovo, jenže poslední život, no. To šestý asi nedám. Tady to jsou sami ty ohně. Jsou dole bedny. No samozřejmě, kam skočím, tak přesně tam se objevil. Ale to ne, že by to šlo po mně. To je náhoda. Nebo já jsem si zrovna vybral to místo, kam, kde on se rodí. Aniž bych to věděl. Králík ne. Králíky nemám rád. Tam nemůžu do exitu. Dokonce musím. On to nikam jinam nevede. No je dobrý, že ty nepřátelé, když dostanu za obraz, tak oni zmizejí okamžitě. S tím se dá taky trošku počítat. Nebudu to ani brát radši. No a tenhle ten šílený level. Bomba. Péčko to chci, dejte to sem. Ježíš, já ho minul. Jak to, že oni tam ani nebyli? Teďka se tam neroděj. Péčko, pojď sem. Ježíš Maria, no.
Rychle vyžeru, nesežeru je a jdu pryč. Ani to byl nechci. Šestka, hotovo. Tak sedmičku už nedám. Sedmička je ta ohnivá. Krz tohle nejde, tak jak ty bedny tam mám asi sebrat? Šimaria, co to je? Strašný. Tak, musím opatrně padat. Pohodě. A jo, tady jsou ty lebky. Který nevím, co dělají. Ale tady mě zabilo už nevím co. Ale určitě nějaká zrada. Nesmí být člověk chvíli na místě. Tak vršek jsem sežral. Nutně potřebuji to péčko. A rychle sežeru i zbytek. Nechám je tam. No je právě nebezpečí, když je tam nechám. Že to nestihnu vyžrat. A pak tam budou furt dál. Stihl jsem to. Sedmička. A to jsem udělal i minulé. Teď nevím. Jsem v osmičce. Tady jsem asi... nevím. Ježiši, šílený mozek. Lepka. Do prčic. Já jsem odemknul. Oni tam byli nějak zaseklí. Já jsem přes ně nemohl. Přes tu lepku. Tak to je asi můj maximum, no. Jako, asi bych se dostal ještě dál, kdybych to hrál tak stokrát, ale je to hrozně zlý. No, možná, když bych si bral ty bonusy, no. No, tak čekal jsem teda jinou hru. Já jsem čekal, že to bude na té jedné obrazovce všechno vyžírací. Jako normálně. Tohle teda neznám, tenhle ten způsob, že je to na půl jako chodící a až ten závěrečný level je takovej jednoobrazovkovej. A těžkej teda, protože je to takový celý větší. Takže je tam hrozně málo místa. No, grafika nic moc, teda taková hrozně zubatá. A je to strašně těžký. Nikde tady ani na té úvodní obrazovce nevysvětlej ty bonusy, jak se tam měním. Některé věci jsem ani nemohl sebrat, nevím proč. Třeba to ten power up s... jsem přes něj chodil a nic. Občas se tam objeví nějaký bug, že skočím do bedny, a i když nemám, když mě to má zaseknout. Ale jinak podle mě jako dost... taková neúprosná hra. Člověk se dostane třeba jako já, teďka jsem se dostal do sedmýho. No ale i kdybych tam měl tři životy, tak pak se může stát prostě raz, dva, tři a je po mně. Okamžitě. A strašně se to stěžuje, protože ty nepřátelé se tam objevují mnohem rychlejš. A mnohem rychlejš mutujou do těch vyšších forem, který mě potom zabíjejí. A nejhorší jsou ty naváděcí. Jako třeba teďka ten můj poslední život. Sice tam byly nějak zabagovaný, ta lebka a ten, co to bylo, ten mozek, myslím. Ale já jsem se přes něj nemohl ani dostat. A jak jsem dělal krok, tak už to pochopili a šli oba po mě a nedalo se nic. Možná jsem měl modifikace, ale to nevím, já jsem je moc nezbíral, takže kdybych je sbíral, tak teďka bych se z toho mohl dostat, hodil bych tu bombu. To jsem, myslím, musel třikrát se změnit. Jednou, když se změním, tak jsem modrej, to můžu odemykat bedny, ty tvrdý bedny. Který normálně nemůžu, že na ně skočím. Nebo že z nich musím na ně skočit a z nich vyskočit nahoru a pak je odevřu tímhle způsobem. Když se změním po druhý, tak jsem žlutej, myslím, nebo oranžovej. To můžu žrát bedny z boku. A pak se ještě můžu změnit na jednu barvu, to už nevím jaká. A to nevím, co dělá. A potom to hodí tu bombu. Asi takhle to je, takže čtyřikrát bych se musel změnit. No a tím bych se zachránil, mohl bych jít dál, ale zase by se tam strašně rychle objevovali. Ale zase na druhou stranu, když se to takhle hrozně už stěžuje, a to jsem teprve v sedmém, tak tam už asi někde musí být konec, jako jak by to chtěli stížit ještě víc. Takže docela bych řekl, že já nevím, že by tam bylo 10 levelů, třeba i to mi přijde nějak moc, protože to už musí být úplně šílený. Tam se okamžitě objevit už ty lebky a všechno, ani ty zafačovanci tam nebudou snad. No a k čemu je to B, to jsem nezjistil. K čemu je to GDV, to jsem taky nezjistil.
No takže nevím, nějaký věci. A spousta těch power-upů, když potom můžu odvírat ty tvrdší bedny, tak se tam objevují všelijaký různý power-upy, ale vůbec nevím, co to dělá. Jsem to všechno bral a nic. Neviděl jsem, co by to mělo za změnu nějakou. Takže za mě taková průměrná hra, no. Ale jako hratelná, no. Ovládat se to dá dobře, takže si nemůžu na ovládání moc stěžovat. Je to takový to zajímavý. Jedna, která je dobrý, že můžu dělat ty vysoký výskoky, když chci. A zastavit ten výskok kdykoliv chci. Což je teda specialita této hry. Protože normálně v normální hře, když skočím, tak prostě už skočím do nějaký vejšky a nejde s tím nic dělat. Ale tady můžu vyskočit a teď si to rozmyslím, že tak vysoko už nechci, tak znova skočím a tady se zastavím a začnu odsaď padat. Takže to je zajímavá věc, tím se dá urychlit ten postup v té hře, když potřebuji skákat z plošinky na plošinku nahoru. A teďka, když to skáču tím i ten normální skok, tak je moc vysoký třeba, tak bych musel vždycky vyskočit a čekat, až tam spadnu, vyskočit a čekat, až spadnu. A takhle prostě vyskočím, jak potřebuju a hned tím dalším skokem spadnu přesně a nemusím čekat takovou dobu. Takže právě kdybych měl naučený ten level, kde přesně jsou ty plošinky, tak bych tím zkracováním tím toho skoku mohl mnohem rychlejší ten level projít dál. Což je docela důležitý, protože oni se tam nestihnou potom narodit, ty nepřátelé. Takže to je potom bezpečnější. Ale když já tam takhle pomalu padám, ani vlastně nevím pořádně, kam chci jít, tak oni mají dost času se tam narodit a ještě proměnit. A zas na druhou stranu je dobrý, že když je dostanu z obrazu, tak oni zmizejí, ty nepřátelé. No jenže zase, když se tam vrátím, tak oni se tam zase na tom samém místě objevají znova, takže mi to moc nepomůže, ale je to furt lepší, než kdyby tam byli furt. To by bylo mnohem nebezpečnější ještě. Takže by mě zajímalo, kolik to má levelů, no ale jak se to takhle stěžuje, já bych si tipnul tak 10, jo, nebo se tam musí potom něco stát. Protože nevím, teda, jako, to už musí být tak těžký, že už to opravdu nejde. No ale za mě taková průměrná hra, no. Takže zavírám a vylosuju hru na příště. Tady ji odstraním ze seznamu. Odstranit. Co mi to tady rachotí? Zásuvka, neboli zástrčka. Odečtu posílení platform. Tak. A vylosuju nějakou platformu, ze které budu hrát příště něco. A bude to... A bude to... Hrací automaty to budou. A jestli to teďka vylosuje Bomb Jacka, to se nemůže stát. Takže hrací automaty. Šoupnu to tam. A já chci teď, aby to vylosovala Bomb Jacka. To by byl zázrak, normálně. Zázrak v přímém přenosu. On se tam bude ještě načítat hodinou. A tohle by nemělo být tak pomalý, jako u Amigy. Se nevím, no, to říkám. Se nevím. Tak se podívám, když nevím, kolik je tam her oproti Amize. Hrací automaty 2000, Amiga 3000, no o 1000, no. Tak. A teď jdu vylosovat Bomb Jacka na hrací automaty. Ta sakra. Special Forces 2. No, tak to mi nic neříká. Ale zní to jako nějaká letadlovka. Druhý díl. Takže asi to nemusí být úplný propadák, ale nic mi to neříká. Takže to bude asi nějaká hodně stará hra. To asi nebude letadlovka, to bych snad měl o tom nějaký povědomí. No, nevím, no. Nebo to bude něco, co jsem moc nehrál. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování.
A příště na hracích automatech bude hra Special Forces 2. Speciální jednotky, možná. No něco bojového by to mohlo být. Ale trošku mě tam straší ten rok výroby, to bude asi starší nějaký. No ale nevím, no. Buď to bude letadlovka, nebo nějaký střílení ve Vietnamu. Ale ani jedno mi nic neříká, takže si bych řekl, že to bude něco hodně staršího, takže takový dvoubarevný. To snad ne zase. No, uvidíme, no.